Čaute lidi, zdravíme se u nového videa. Hej, jak vám napovídá název Five Nights at Nightmares. Ano, je to fejkový FNAFko, ale bez reklam, takže dobrý a nebudu nic komentovat a jdu hrát. Hearing security. A toto jsem tu předtím neměl, myslím. Mám zapnutou jedničku. 11M. Myslím, že mám. Pokud na tomto videu bude aspoň 5 lajků, tak vydám druhý. Je toto. Jo, je ono. To vypadá úplně podobně. Jako lidi, já toto si zkusil zahrát, právě že já jsem to zresetoval, tu hru. Jsem si to chtěl zahrát. Znova na vaše video. Předtím. No jistě, že tu seš Bonnie. Já to pochopil, jak jsou ty postavy. Myslím, že tady není Puppet, ne? Jo, jinak kamera 6. Ano, tady je náš kamarád. Na 7 není. Hej, jak to, že oni už jsou takový dva? No to pořád je. On je tady nebo tady? Jako toto vypadá jako fakt jako fejkový FNAF, ale docela dobrý. Jako fakt se to podobá. Tentokrát bude jenom jedna noc, příští díl bude klidně druhá. Myslím, že je 5 nebo 6 nocí, ne? Teďka nevím. Zatím není. Pořád tam je, hej, pohni se, ne? Počkat, jsem neskontroloval. Freddy. Hej, jak jsem to hrál poprvé, tak se jako první pohladčíka a Freddy se vůbec Není tady, já pořád nechám zavřenou. Pořád tu je Chica. Počkej, je tu. A pořád tady. Je tady. Tato hra byla docela v pohodě. A je... Tak. Jsou 2 hodiny a zatím nic. Už tu bylo 2krát do Bonnie. To je jediné. Počkat, tam Chica. Je. Mě nějak moc zbývá ta energie teď. Ale jako docela dobrý, že to není bez reklamu a to bylo, i ono bylo ještě Five Nights at Maggie's a to nevím teďka přes. I v pořadu jsou, hej. Co to je s nima? Já myslím, že jedna noc je na 10 až 5 minut, ne? Ne, Chica tu není. Tady je Chica.
Ona asi půjde tady, ne? Oni můžou chodit a tu mať? Tak tam mají... Bude chodit jenom Freddy, ne? A Freddy chodí jenom, když mi dojde pouzra. Ne? Není to tak? Pořád to je... Freddy to pořád je. Jsou 4. Což je fajn. Je 5 hodin. Já jsem teďka byl hodně dlouho sticha, protože já se fakt musím soustředit, jako vidíte. Je to pořád. Bum! Tu je 6. Tak zatím čas.